Ahoj, já jsem Míla z VR Carfans a dneska se podíváme na to, co se stalo s modrou Razorou. V minulém díle jste viděli, jak jsem imprezu kupoval, co s ní všechno bylo špatně a dneska se podíváme na to, co se s ní stalo od té doby. Auto jsem především kupoval jako projekt. V minulém díle jste také mohli vidět, že nese značné známky používání a tudíž je tam spousta místa pro moji seberealizaci. Začal jsem tedy tím jednoduchým. Opravou nefunkčního rádia. Ze všech 8 reproduktorů, které jsou v autě, tak hrál pouze jeden a ještě ke všemu to byl ten pravý zadní. Když říkám jednoduchým, myslím tím, že mám šikovného kamaráda, který auto hi-fi prostě umí. Když jsem koukal, jak Ondra vytahuje všechny ty dráty z auta, tak jsem si říkal, že už to nikdy hrát nebude. Nicméně on je opravdu šikovný a vytahal všechno, co bylo potřeba. Dráty, které byly rozpojené, tak zase spojil. Ty, které byly spojené a neměly být, tak zase rozpojil. Za hodinku auto začalo hrát ze všech 8 repráků. Takže všechno nám hraje. Hraje to luxusně. A první úkol je tím pádem splněn. Druhou věcí, kterou jsem musel řešit hned po koupi, a tohle je taková VR Carfans klasika, je, že si koupíte auto ve stavu, které nemůžete na sebe přepsat kvůli evidenční kontrole. Jáša třeba takhle na sebe přepisoval přes 6 měsíců cabrio. V mém případě to bylo kvůli kolům, které nebyly zapsané v technickém průkazu. Toto jsem řešil e-mailem do Subaru, ze kterého mi odepsali, že kola, která mám na svém autě, jsou v pořádku a vystavili mě potvrzení. S tímto potvrzením jsem potom zašel na úřad, kde mi to zapsali do technického průkazu. Následovala evidenční kontrola a auto se mi povedlo přepsat na sebe. Třetí věcí, kterou jsem se zabýval, tak byly chybějící díly. Chyběla například pravá muhovka nebo plastový kryt prahu. Oboje byla velice jednoduchá montáž a přidalo to na dojmu z auta jako takového. Dále následovaly nové díly v podobě průhledných poziček, které navazují designem na průhledné potkávací světla. A dále to byl také chybějící popelník, který jsem musel nejdříve obrousit, poté znova nalakovat, protože ho někdo pomaloval jakousi barvou. Čtvrtou věcí, pro kterou jsem se rozhodl, byla instalace středové konzole z Imprezy RA. Její hlavní výhoda je možnost instalace dvoudinového rádia anebo přihrádky na telefon či jiné drobnosti. Do přihrádky jsem také dal protiskluzovou podložku, protože ta je v Impreze opravdu nutností. Zároveň, a to jsem původně ani nevěděl, má tato konzole integrovaný držák nápojů. Už jsem ho několikrát použil a je naprosto super. Ve standardní Impreze si totiž jinak nemáte kam dát svoje pití. Následující den proběhlo přidělání chladiče držáky, které tam skutečně mají být. Auto jsem koupil s chladičem přidělaným zip páskami. Další věcí, kterou jsem upravoval, byla výměna matek. Na kolech totiž byly matky různých velikostí a vy jste tak potřebovali celou sadu nářadí na to, abyste sundali jedno jediné kolo. Když už GTčko k něčemu začalo vypadat, začal jsem řešit funkční věci. První byla rozpěra z modelu STI a její instalace byla velice jednoduchá. Druhý a velmi potřebný funkční upgrade byly brzdy. Ty jsem vzal ze silnějšího STI a jsou to čtyřpístkové brzdiče s kotouči, které mají skoro 300 mm. To už by na 1200 kg těžkém autě mělo něco umět odbrzdit. A taky že jo. Nepovedlo se mi utahat ani jednou, pouze jsou o něco širší a vy tak potřebujete kola s nízkým ET nebo dokoupit podložky. Při výměně brzd jsem si také všiml, že je prasklý levý podběh, objednal jsem tedy nový a instalace opět proběhla bez problémů. Bože, jak já miluju jednoduchost tady toho auta. Poslední z věcí, které se na Impreze opravovaly, byl prasklý výfuk. Protože se blížila STK, chtěl jsem dát originál. Bohužel výfuk, který jsem zakoupil, tak neseděl hned ve třech různých ohledech a na auto prostě nešel dát. Přistoupil jsem tedy k opravě stávajícího výfuku stylem samo domo. A když už máte auto takhle vymazlené, chcete se s ním jet projet. Já si pamatuju jeden krásný den, kdy mi Jáchym napsal, jestli se nepojedem projet. Právě si vylepšil jednotku na kabriu a že už mu to jede tak, jak má. To se prostě nedá odmítnout. Za chvíli Jáchym zvoní u mě před barákem
Já vytahuji své GPčko a jedem se projet dohle. Byl jsem poměrně dlouhou dobu v zahraničí a tak jsem se těšil, až se pořádně projedeme. Vyrážíme, postupně zahřívám motor, dělám to vždycky. Vím, že Subaru motory nejsou ty nejspolehlivější na světě a tak je to tedy potřeba. V mezičase si hraju s přesným řazením, poslouchám blow off ventil, zvuk motoru a užívám si syrovost auta. V porovnání s dnešními izolovanými auty je každé řízení GTčka radost. Motor prohřátý a my vyrážíme na naší oblíbenou silnici. Zatáčka střídá zatáčku a já se zase divím, jak to auto drží. Dávám za dvě, za tři a táhne to jako bejk. Ostatně jako vždycky. Při jednom řazení okolo 6000 mě napadla taková myšlenka. Já jsem si posunoval omezovač k 7000 na svém kabriu, kolik vlastně točí réza. Co od takového čtyřválcového turboboxeru čekat? 6000, 6,5 možná. Našel jsem si krásnou zatáčku a zkusil jsem, co to dá. 6000, dobrý. 6,5, vždy. Omezovač stále nikde. Čekal jsem tedy dál. 7000, 7100, to snad není možné. V tom se někdo musel hrabat. Tohle nemůže být série. 7200 a pak to přišlo. Brnknul jsem si o omezovač. Takže rychle za tři, všichni se zase uklidníme a jedeme dál. Vím, že třeba Imprezy STI nebo RA točí ještě víc, ale to jsou motory, které mají kované komponenty. Ne obyčejné VRX na denní ježdění. Nedalo mi to a zkusil jsem to ještě párkrát, jestli to nebyla nějaká anomálie. Nebyla. Pokračovali jsme tedy do nitra našich oblíbených hor. Máme za sebou zhruba 50 km a já začínám slyšet zvláštní zvuky. Děje se to především při puštění a opětovném stlačení plynu. Říkám si, to musí být něco na podvozku, co se uvolnilo rychlou jízdou. Pro jistotu jsem tedy zastavil a šel jsem zkontrolovat, co se děje. Ukázalo se, že zvuk vychází z motoru a mě to začalo docházet. Hojniční ložisko, takzvané šály. Ještě párkrát jsem to protlápl a potvrdilo se, co jsem si myslel. Každý motor v Subaru jednou zaklepe. Počítal jsem s tím. Jenom bylo škoda, že to bylo dnes. Takový krásný den na projížďku. Knock, who's there? Subaru. Hajzle. A česky. Ťuk, ťuk, kdo tam? Motor Subaru, řidiče Subaru, najdete u baru. Protože nemá čím jezdit. Zapij svůj žal. Já bych to zhodnotil, že Subaru versus BMW 1-0. Záleží, jestli to počítáte na body, jako úspěšnosti, nebo na motory. Protože kdyby to bylo na motory, tak je to Subaru 1-0. Otáčíme se tedy a jedeme o dost pomaleji domů. Budeme vůbec rádi, pokud dojedeme. Motor s postupem času klepe víc a víc. Proto ho z kopce šetřím, vyřazuji a nechávám neutrál. V duchu také přemýšlím, kolik znám specialistů na boxery, kteří mi motor vytáhnou a udělají generálku. Když se blížíme k domovu, sjíždíme poslední kopec a najednou to přišlo. Stuhlo mi řízení. V ten moment mi došlo, že chcípnul motor. Doplatím tedy kam se dá a auto odstavím bezpečně mimo silnici. Zkouším také otočit klíčkem, ale pouze slyším, jak se startér snaží otočit motorem, který už prostě nikdy nenaskočí. V ten moment je jasné, že Reza už domů po vlastní ose nedojede. Skáčeme tedy do kabrioletu. Sledujte, jak startuje bavrák. Hajzle. Milo, není to nádhera? Počkej, on tě vanos dostane. My jdeme hledat auto, kterým odtáhneme Rézu domů. Tak co, jedeme jí zachránit? Jedeme jí zachránit, já bych chtěl jenom říct, že tohle máme za ty pranky. Mimochodem, tamhle stojí Subaru z Turecka, skutečně existuje. A teď jedeme zachránit GTčko, který už nejezdí.
Vracíme se na místo činu s Lanem a s Audi. A milá GT Impreza poprvé v jejím životě dojíždí do domovské destinace na Laně. GTčko teďka odpočívá na zahradě a já se musím zamyslet, co s tím budu dělat. Vypadá to, že motor je opravdu KO a musíme najít někoho, kdo ho prostě vyndá, přestaví a dá ho zpátky. Kolik odhaduješ, že to bude stát? Já nemám nejmenší tušení, kolik to bude stát, ale vyslovím tady svoje přání, kde bych doufal, že se vejdeme do 30 000. Kamera nesouhlasí. Kolik typuje kamera? Kamera typuje 50. Nečekaný výdaj, že by to odložilo projekt Turbo Classic. Druhý den obvolávám Subaru servisy a zjišťuji, kdo mě pomůže motor opravit nebo vyměnit. Ale to už je na vyprávění někdy příště. A pokud vás zajímá, jak tento příběh dopadne, kolik to bude celé stát, nezapomeňte kliknout na tlačítko subscribe. Díky za sledování a příště ahoj.